Takže zdravím příznivce kytary. Nejen kytary. Tenhle díl, já trošku, tady by se mi naleskly ty brýle. Takže tenhle ten díl bude takový speciál, nebude jenom pro kytaristy, nebude to taková technická záležitost, něco o zvukařině, něco, jak si v domácím studiu pořídit nějaký nahrávací software, k tomu je třeba zvukovka. A docela problematický je, jakou zvukovku zvolit, pardon, jak nahrávat, jestli linkou, nebo mikrofonem, nebo z uzavřeného kabinetu. To je prostě reproduktor, který je speciální bedna, kde je rozdělený přepážkou nebo dvouma přepážkama, kde je usazený reproduktor. Dělá se tam i třeba, který je samozřejmě nějak vypolstrovaný, aby se tam netřískal ten zvuk, a ta zadní deska, tam se dělá vlastně prostor rezonanční, různě se to upravuje. A z té druhé strany se dávají různý mikrofony, které se nějak směrují na ten reproduktor. A má to své výhody při živém hraní, že nenabírá ten mikrofon z toho komba nebo z té reprobedny ty okolní ruchy, nebo ty další nástroje, anebo řev diváků, že jo. Takže to je co jiného, to jsem jenom chtěl vysvětlit, co je izolovaný reproduktor nebo reprobox. Chtěl bych se nějak s vámi podělit nebo vysvětlit nebo nasměrovat, jakou zvolit zvukovku, protože spoustu lidí, kteří začínají, se v tom neorientují. Divím se, že, jak se dneska moderně říká, že si to nevygooglí. Na internetu je spoustu odborných informací. Já jako slaboproudař elektrotechnik, který se když si hodně zabýval tady těma věcma, stavění různých boostrů, zesilovačů, lampových, převážně teda lampových, protože jsem kytarista. Takže asi bych měl doporučit pro kytaristy, který vlastně používají snímače, je vhodnější lampový zesilovač, ten si líp poradí s tím odstupem. A dá se říct, že má nekonečný vstupní odpor, což se o tranzistoru, ať se jedná o tranzistor samostatný, protože za nás se stavěly na tranzistorech, dneska už jsou vlastně už čipy, že jo, kde ten integrovaný obvod obsahuje celý přezesilovač nebo koncový zesilovač, takže dneska koupíte jeden operační zesilovač, jeden koncový a máte zesilovač k odposlechu do toho PA systému hotový, jo. Jsou čipy, že jo, že máte 25, 50, 150 W, jo. To nic o tom se nechtěl mluvit. Chtěl jsem mluvit o té digitalizace, když se natáčelo ve studiu na magnetofonový pásek, který měl 8 stop, 16 stop. Dneska se to řeší všechno softwarově, profesionální studia se vrátily opět ke staré technologii, protože digitální technologie má své přednosti, má své nevýhody, to samé ta analogová cesta. Takže jakou si zvolit tu cestu, jak nahrávat kytaru nebo kapelu, že jo? Amatérskou, když kluci začínají si něco nahrát, poslechnout, nějak to vymástrovat a pěkně to nějak dát dohromady, že jo? Vymazlit tu skladbu. Takže se budem spíš teď, nebo chtěl bych se tuto videu zabývat, jak
chápu teda zvolit tu cestu, tu zvukovku a nějak lidem vysvětlit, jaký je rozdíl mezi určitým druhem nebo typem zvukovky. Já vám nebudu tady dělat nějaký tutoriál, protože to téma je hrozně široký. Jo, já jsem si tady připravil nějaký body, abych vůbec se držel kontextu, protože já mám tady problém, že mluvím hrozně ze široka. Možná proto, že mám o tom spoustu vědomostí, protože jsem se tím osobně zabýval nejenom softwarovou realizací a vlastně i tu elektrotechnikou. Jo. Takže tu oblast mám docela dost ošahanou, zkoumanou, načtenou a vlastně i vlastní praxí ověřenou. Jo. Takže nechci nějak zacházet do nějakých odbornějších detailů, kterým byste teda rozuměli, protože se jedná o vysoké technické učení. Jo. To znamená, jsou středoškolské vzdělání, že jo, vysokoškolský a pak průmyslový inženýrský učení, kde se učí programovat vyloženě teda virtuální aparáty a různé pluginy. To je zase o něčem jiným, ale ty lidi, kteří se rozhodnou se to učit, tak jim vlastně od začátku vysvětlujou nebo učí je, co je analogový signál a co je digitální signál. Analogový signál není tak složitý na výklad jako třeba ten digitální. Jo. Protože v tom digitálním signálu, nebo který zaznamenáváme nebo posíláme do počítače, má několik úrovní, což teda analog je tam nějaký vstupní transistor nebo lampa, že jo, tam má nějaký napěťový a proudový zesílení a posíláme to na další stupeň a je tam nějaká tónová clona nebo ekvalizér, kde si upravujeme barvu toho tónu a posíláme to na koncový stupeň, že jo, a na reprobendu, do reproduktoru. Tam to není nějak extra složitý. Ale pokud převádíme ten analogový signál, který nabere mikrofonem, nebo si pošleme linkovým stupem přímo na zvukovku, tak v té zvukovce a v tom počítači se dějí věci, kterým spoustu lidí nerozumí, já se teda nedivím. Protože ta teorie o tom, co tam a jak to tam funguje, v té zvukovce a v tom počítači je poměrně technicky a teoreticky složitá. Jo. Takže, jak říkám, mám problém s tou košatostí, takže já tady mám nějaký body, abych nakonec to video neměl třeba hodil, abych nezaváděl, abych vás zbytečně nezatěžoval věcma, který vy k tomu jakou zvukovku, nebo abyste chápali princip toho převodu do té digitální formy a opětně do té analogové trošku porozuměli a rozhodli se, jaký třeba zvolit i aparát, jo, a jakou cestou nabírat tu kytaru, jo, nebo celou kapelu. Takže převodníky. Co je převodník? Zvuková karta, vy to vidíte jako krabičku samozřejmě a v tom je nějaký převodník AD. To znamená, kde z toho linkového stupu nebo mikrofonového stupu to jde na čip samozřejmě a v tom čipu se upravuje nebo limituje nějakým způsobem, limituje ten analogový signál a posílá se na ten převodník a tam se dějou věci daleko složitější. Jo. Tam dochází k tý vzorkování toho signálu, to znamená toho samplu, a pak tam máme bitovou hloubku. Jo. A spoustu lidí, nebo někde čtu, že kolikrát na těch fórech nebo někde pod videích, že jedno, jestli budeme natáčet v 16 bitech nebo 24 bitech nebo 32 bitech, jo.
Že stejně se to převádí zpátky do těch 16 bitů. To je pravda. Protože běžní komerční nosiče, když profesionální studio vlastně udělá už komplet zmasterovanou nahrávku, mají třeba v 32 bitech, já dělám i v 64 bitech bitový rozlišení. Dělá se to, proto zase zavádím, že ta věrnost toho signálu a ten vzorkovací úsek ty jedné sekundy má daleko, daleko vyšší rozlišení a dynamický rozsah než v těch 16 bitech. Jo. A když se nahrává kapela nebo cokoliv jiného, tak když se to ukládá, že ta kapela tam přijde znovu nebo to bude zpracovávat ještě někdo jiný, tak aby ta původní informace byla v co nejkvalitnějším rozlišení a dynamickém rozsahu. Jo. Proto se to ukládá do vyššího formátu toho samplu, ty bitové hloubky, aby jsme tam zachovali co nejvěrnější záznam. Pak jsou, zase zavádím, jo? Pak jsou takzvaný filtry nebo převodníky softwarový, dithering, který tady to vysoké rozlišení optimalizuje potom na ten nosič, jo? Kde se to potom vypaluje nebo vysuje na CDčka, jo? Tak se to optimalizuje pro běžný CD na 16 bit, 48 kHz, jo? Nebo 41 kHz, jo? Ale bez toho deteringu, toho převodníku zpátky do té nižší bitové hloubky, když to tam nemáte, většinou ty nahrávací studia tady ty pluginy mají, když expedujete v tom masteru, tak vám to optimalizují. Optimalizují dynamickou hloubku, bitovou hloubku, aby to bylo co nejvěrnější z toho vysokého rozlišení. Jo. Já to přirovnám něco, jako máte HDR foťák, on vám vyfotí 3-4 snímky a vybere tu nejlepší kompozici, jo, která tam je, ty nejostřejší detaily, záleží, jak si to tam nastavíte, jestli panoráma nebo selfie, jo, nebo tak dále. A veme a smíchá je dohromady, vytvoří z toho daleko, daleko kvalitnější fotografii, než byste ji vyfotili najednou rozklepanýma rukama. Jo. To je, myslím, asi bližší způsob vysvětlení toho, co je rozlišení, jo. V té hudební nauce, jo. Nebo v tom převodníku digital analog. Takže jakou zvolit tu zvukovku? Dneska máme možnost si pořídit jak 16, že 16 bitovou, s standardním 41 kHz samplem. Tohle to už je podle mě předpotopní technika. Já už jsem starší osoba, já si pamatuju 8 bitovky. Já už jsem začínal na 3.1 Windows. Dělal jsem i na Macintoshi, na Jambičku. Zkoušel jsem i Linux. Pamatuju si první 8 bitovky, což teda to byl těžký šumák. A pak přišla první 16 bitovka, to byl obrovský boom, byl jsem jeden z prvních, který si ji koupil a byla hrozně drahá. Dřív ty notebooky, které byly ještě černobílý a paměť tam byla v kilobajtech nebo megabajtech, hard disk byl taky v megabajtech, jo. Měl jsem tam nějaký 32 megabajtů v té době, takže ono těch 8 bitů, zase, když jste nahrál jednu minutu, nezabíral takový prostor na tom harddisku. Jo. Já jsem dřív něco natáčel, tak jsem musel natáčet. Měl jsem to změřený 2,5 minuty a musel jsem, když jsem dělal skladbu, to stopnout, vyexpedovat a pak jsem tu skladbu takhle napojoval. Jo. Byly studia profesionální, které dokázali z toho počítače to nahrávat na magnetofonový pásek. Jo. V digitální verzi. Já jsem byl amatér, takže jsem tu možnost neměl, takže já jsem skladbu, která měla třeba 3,5 minuty, dělal 3 dny, protože jsem to musel takhle pokouskat. A pak to ještě na CDčko, protože v té době, že jo, to ty záznamové média nebyly jako v dnešní době USB, který má dneska 64 nebo 120 giga. To byla v mý době hudba budoucnosti, jo.
Takže byla 8-bytovka, 16-bytovka. Dneska máme standard 24-bytovou a profíci používají EBU 34/64 bit. To není to rozlišení dynamiky proto, že by, jak už jsem tady řekl, by to potom expedovali na nějaký nosiče, jo. Protože čím vyšší bitová hloubka a sample má větší objem, jo. Mohl bych vám tady dát vzorečky, jak se to dá spočítat, kolik potom ta jedna minuta zabere na tom hard disku, jo. Takže ono potom, když se něco ukládá, máme, jo, MP3, různý formáty, kontejnery, do čeho můžeme různý projekty ukládat, ale to už je opravdu, kdy nám dochází nějaký uložený prostor, jo, nebo už s tím dál, s tou nahrávkou nebudeme pracovat a je to spíš pracovní verze, kde chceme prostě nějaký riff nebo nějakou kompozici si uložit a vrátit se k tomu a případně si to potom nahrát znovu, jo. To je jenom takový závahování nějaký myšlenky. Takže teď se vrátím zpátky k té zvukovce. Bitová hloubka. Máme analogový signál. Máme kladnou a zápornou půlvlnu. V analogu je to docela, myslím, asi jasný každému, takže myslím, že na základní škole ve fyzice se to probírá. A bitová hloubka je, že si ošahává amplitudu, jo, dynamiku, amplitudu toho signálu, a když je 16 bitů, tak nespojitě on po té půlvlně takhle šahá nahoru, to ten sample, jo, takhle lítá ten kmitočet samplovací a takhle bitový hloubky, když je 16 bit, tak 16krát ošahá tu horní půlvlnu, 16krát takhle šahá, jak vysoko, takhle půlvlnu, tak takhle jde 16krát a nespojitě nám tu dynamiku, ty amplitudy takhle ošahá a ten sample nám dělá vzorky. On to převzorkuje, když je to 41 kHz, tak on to za tu jednu vteřinu převzorkuje 41 kHz. Jo, frekvencí to převzorkuje a posílá to potom do počítače. Jo. Ono to je daleko složitější, já se vám to snažím vysvětlit nějak jednodušejš, protože tam máme ještě buffery, buffer nebo booster. Booster není jenom nějaký kytarový efekt. Booster je převodník napětí a buffer nebo buffer, že jo, je převodník, když už to napětí dosáhne určitýho maxima, tak my ho musíme zpět redukovat na nižší napěťovou hodnotu, aby ten další stupeň jsme nepřebuzovali, tak se tam dává ten buffer, kde převedeme to napětí, redukujeme to napětí třeba 10x nebo 100x o 40 decibel, ho redukujeme na proud. Jo. Někdy budit zesilovač proudem, záleží zase, jaký tam máme transistor nebo elektronky, než zase napětí, no, ale máme zase různý nabírací instrumenty, jako je kytara, mikrofon, každý má ten výstupní signál jiný, vesměs mikrofony mají v mikrovoltech a kytara má vlastně nějaký žádná celá 3 až 5 až 6, žádná celá 6 voltů, jo. Takže tam spíše záhodno za ten druhý stupeň už dá ten buffer, když nechceme, aby ta kytara byla teda nabustrovaná, teda aby nám zkreslovala, tak to napětí snížit a převést na proud a poslat to potom na výstupní zesilovač. Jo. A ten vstup teda, aby jsme nepřebuzovali koncový zesilovač. Pokud chceme zachovat linearitu toho zesilovače a zbytečně nám tam negeneroval nějaký navíc harmonický, protože když přebuzujeme nějaký čip, teda tu bázi, jo, tak se tam generujou ruchy nebo nespojitý frekvence, které s tím signálem, audiosignálem nesouvisí. To je jenom tak, abyste rozuměli cestě analogový, ono je to podobné v těch digitální,
máme lepší a horší převodníky s lepším a horším odstupem. Jo. Chtěl bych jenom říct, že 16-bitový převodník, tady se jedná o ten odstup, to znamená, když chceme dostat do počítače kvalitní zvuk bez nějakých přídavných ruchů anebo generovaných harmonických, který s tím nesouvisí, tak musíme si vybrat takový převodník, který nám splňuje ty požadavky. Pokud chceme zaznamenávat telefonní hovory, když jsme doma, tak nám stačí 8-bitovka tam, jestli je tam nějaký šum a nám jde o tu srozumitelnost té řeči a ta je dostatečná. Jo. Ale pokud chceme mít věrný zvuk třeba houslí nebo kytary, tak ta 8-bitovka už nám na to nestačí, protože ten šum v pozadí, co generuje ten převodník sám o sobě, je nějakých 40 decibel. Tam je víc šumu než užitečního signálu. Jo. Takže tady na tom převodníku se právě hodnotí, jaký má odstup, to znamená ten užitečný signál, věrnost přenesu toho analogového signálu do toho digitálu. A ty 16 bitovky, oni píšou, že mají některý i 96 decibel odstup, ale v podstatě jenom to je takový reklamní trik, protože když se budeme zabývat tou technologií nebo jak to vůbec funguje v té elektrické cestě, tak zjistíme, že to pravdou není a můžeme si to vyzkoušet. Když si vezmete nahrávací studio a vezmete si tam obyčejný get a šumovou bránu a pošlete tam čistý signál, tak na tom gateu, když tam slyšíte ten šum nebo brum, tak na tom gateu čím víc ho budete zavírat a on vám začne posílat jenom čistý signál, tak tam zjistíte odstup toho signálu a najednou zjistíte, že máte odstup minus 65 decibel. Že tam máte užitečný signál třeba jenom nějaký 27 decibel. Jo. Což je teda úplně masakr. To jsou takový ty prvopočátky těch prvních 16-bitových převodníků, který ten odstup papírově bylo 86 decibel odstup od užitečného signálu, ale já když jsem to měřil, tak jsem se nikdy na tuhle tu hodnotu nedostal. Byl jsem rád těch nějakých, já nevím, minus 40, 47, to se musel hodně teda to tam posílat přes nižší kapacity kondenzátorů. Jo, to znamená, buď tadyhle na tonový sloně, nebo jsem si to dělal na vstupu nebo na výstupu přes zesilovače, abych omezil různý ruchy a brumy a šumy, že jsem si dělal i šumový filtry, aby teda jsem do toho převodníku posílal už vlastně upravený signál, který ten převodník v tom digitálu z toho analogu do toho digitálu nedokázal vyfiltrovat, protože tam neměli patřiční kondenzátory, které by tam měly být ty filtry. Jo. Dneska ty filtry už se dělají vlastně takovou technologií, že dokážou vyrobit vlastně virtuální kondenzátor, to se dneska používá taky, jo. Že se otáčí se vlastně integrace toho integrovaného obvodu a stačí tam minimální kapacita kondenzátoru, který nám ten integrovaný obvod vlastně virtuálně pracuje jako kondenzátor vysokou kapacitou, jo. Takže dneska ty filtry se dají takhle vyrobit, ale spoustu převodníků, které nejsou přímo určení pro profesionální nahrávací studia, jako je třeba v Lubuku, takový ty dedikovaný zvukový karty, tak je to tam dost ošizený. Ono to na tom plošním spoji, když se na to podívám, vidím, že to tam připravený na tom je, ale oni ty obvody tam nedají, protože požadovaný signál nebo rozlišení toho signálu, expedice toho signálu je dostačující k tomu, k čemu je to určený. Pokud je to určený jenom přehrávání toho audia nebo videa v tom,
tom notebooku nebo v tom počítači, tak ono to stačí. Protože my tam není to dělají na to, aby my jsme tam posílali nějaký profesionální signál a zaznamenávali ho na médiu. No. Proto je to ořezané ty zvukovky, ale mají tam třeba dobrý čipy. Jo. Ale ty filtry tam prostě už nejsou dodaný. Jo. Takže ten filtr nám vlastně trošku před a po upravuje ten signál do toho převodníku 16-24 bit. Jo. Takže čem nahrávat? Já teda doporučuji ty 24 bit. Já nahrávám standardně 96 kHz, to je pro mě takový standard. Jo, to máš 24 bit. A ještě si přepínám, když jdu do nahrávacího studia a zase jde o tu latenci, o tý budu mluvit, tak si tam můžu přepnout na 32 bit nebo 64 bit. Jde o to, jak máte silný procesor, protože čím větší bitová hloubka a sample, tím víc musí ten procesor to přepočítávat za tu jednu vteřinu ty sample, jo, aby to bylo věrný. A hlavně bych chtěl říct, že čím větší sample by měl být jednou tak větší, než předpokládáme to masteru, nebo takový analogový signál, který tam posíláme, aby měl jednou takovou samplovací frekvenci. To znamená, jestliže máme požadavek 8 kHz, by ta nahrávka měla teda ve standardu HiFi, uznávaný světem do 8 kHz, tak bychom měli mít minimálně sample 16. Jo. Což je teda poměrně málo, protože dneska máme sample daleko vyšší. Jo. Počítá se s tím, že lidský ucho není pravdou. Slyší do 20 kHz. Takže krát 2 je 40. To už ty 4 kHz. Jo. A 4,1 kHz to vychází. Jo. Jsou takový ty běžný samply. A něco bych měl asi říct o sluchový vnímání lidského ucha. Čím jsme starší samozřejmě, tak se nám snižuje rozlišení v těch vyšších frekvencích. Začínáme potom spíš slyšet tak někde od těch 300 do těch 3,5 kHz. My máme největší citlivost ucha někde nad 1 kHz a nejcitlivější ucho máme kolem 3,5 kHz. To je možná daný tím vývojem lidský rasy, kdy ty šelesti v lese, nebo jsme se někde krčili za kamenem, nebo někde zamezí, když tam nějaký ten predátor nás utočil, že jo, nebo nás chtěl přepadl druhý kmen, tak ty šelesti kolem těch 2 kHz, 3,5 kHz, my slyšíme dobře, protože nás varujou před něčím. Jo, to je asi tak z té filozofie, z té naší sluchové citlivosti. A takže vždycky ten sample by měl být jednou takhle vyšší, než požadujeme ten vzorek, který teda potom budeme expedovat. Jo. Takže no, proč 90 kHz říkám, že to nahrávám příš. Protože čím větší sample, tím máme lepší, užitečnější signál. Jo. Ten odstup toho signálu od toho balastu, říká balast a hun je takový ten všelijaký možný balast, který se do toho signálu zanáší tou elektrickou cestou, nebo to nabíráme kytarou nebo zesilovačem i v tom analogu. No, takže čím vyšší ten sample, tím máme lepší odstup. Při tí 16 bitovce 41 kHz my tam maximálně dosáhneme takových nějakých 96 decibel odstupu. Jo. A když zvýšíme ten sample a vlastně tu bitovou hloubku, můžete si to vyzkoušet, já to mám vyzkoušený, několikrát to mám vyzkoušený, když vemu 41 kHz. A 16 bit a pak to přepnu, tak a změřím si to tím noise gatem,
tak mám okamžitě o nějakých 14 decibel lepší odstup, což je hodně, jo. 1 decibel se počítá třikrát, jo. To znamená, když něco zesílím 100krát, tak máme 40 decibel, jo. Takže nějaký 14 decibel krát 3, jo. To znamená minus, jo. To znamená, když pustím kytaru, tak je čistá, kdybych tam měl 8-bitovku, tak bude šumět a hůčet, jo. Protože používám 96 kHz, 24 bit a ještě to mám přepnutý na 32 bit. Takže tady jde o to, v jaký spodní hladině, kdy ten nástroj nehraje a nic tam máte kvalitní zesilovač, nebudete jenom přes linku do toho počítače, jak vám bude syčet nebo brůčet. Jo. Proto ty virtuální aparáty a pluginy, pokud máte 16 bitovku, tak se to nedá poslouchat, protože tam přebuzujete vlastně ten procesor, jo. Ten začne klipovat a transistory sami o sobě nejsou moc na nějaký ten overdrive. Overdrive je právě převzatý z přebuzení lampy, kdy už ona vlastně nestíhá ten sample analogový kopírovat, tak naráží na tu anodu, kde se nasytí vlastně tím proudem a tím napětím, který už vyšší nemá a začne dělat ten obdelník. Jo. To je boostrování, jo, a právě ten, jak jsem vysvětoval, co je booster a buffer, takže my, když používáme ten buffer, tak my právě snižujeme to napětí do toho dalšího stupně, aby nám právě neklipoval to napětí a proud, tak to převádíme na proud. Taková redukce, jako je, když nemůžeme do kopce, tak přepneme nižší stupeň, jo, z trojky na dvojku. Jo, takže asi takhle to tam ten převodník funguje, takže doporučuju, když teda budete chtít nahrávat kvalitně, standardně dneska ty zvukovky tolik nestojí, pořídit si 24 bitovku a minimálně, aby měla těch 96 kHz, pokud chcete teda nahrávat kvalitně, jo. Ona těch 48, ta DVD norma, jo, ta je 48, jako postačí. A hlavně, když potom máte hodně pluginů, jako když masteruju já nebo dělám míchačky, tak je dobrý, když nahráváte živě, chcete mít dobrou latenci. Latence se právě, když jsem měl taky asi něco říct, odvíjí od toho bufferu a od toho samplu. Jo. Takže čím nižší buffer a vyšší sample, tím máme nižší latenci, to znamená, že já tady hraju přes zvukovku a hraju v reálu, já mám odstup jednu milisekundu. Jo. Takže tak, latence se nezbavíte, ta tam vždycky bude. Latence je i na analogovým zesilovači nebo na různých pluginech, protože tam vždycky je nějaký časový úsek, kdy musí ten signál prorazit, že jo, těma různýma dalšíma součástkama, které máte, jsou jako rychlost světla, že jo, nebo fotonu, tak rychlost elektronů po tom drátě, že jo, má taky nějaký svý limit, jo, takže tam to zpoždění taky je, jo. Takže vlastně na tom převodníku to dělá nějakých 40 nanosekund, jo, takže i když vám to tam napíše, že máte nulovou latenci, není to pravda, jo. Nulovou latenci pod mikrosekundu. Ale 40 nebo 60 nanosekund sám o sobě ten převodník má, jo. To znamená, že to máte na převodníku, vám převodník napíše software, že máte jako já jednu mikrosekundu a přidáte tam víc ty pluginů, tak najednou vám začne ta latence růst, jo, a kdo má slabší počítač a ještě špatnou zvukovku, tak jemu to tam třeba píše 5,6 mikrosekund, ale on brnkne. Jo, je brnkne a pak brm. Jo, je tam zpoždění až třeba 4,250 mikrosekund. Jo. Takže ono je to taky dost zavádějící, to, co prodejce nám se snaží namluvit a jak to ve skutečnosti funguje, jo. Já si myslím, že v dnešní době člověk by se měl
zajímavou věci. Ono, když jako kytarista, já už to není jenom o tom nástroji, už člověk musí něco vědět o tom softwaru, o tom počítači, něco o těch převodníkách, něco o těch pluginech, něco, co máme pod námi, co si kupujeme, co je výhodný kupovat, nekupovat a neskákat na špek nějakým reklamám a tutoriálu na YouTube, co tam všechno prezentuje, jak jim to krásně zní, vy to koupíte, zapojíte to domů a je to sračka, je to musím tak říct. To, co jste slyšeli na YouTube, neodpovídá tomu, co vy potom doma z toho dostanete. Jo. A to jsou takový prodejní triky. Že jo. Takže 24 bit, 96 kHz. Jo. To znamená, čím vyšší sample, čím větší bitová hloubka, tím větší rozlišení. Takže to jsem asi takhle chtěl říct. A pokud byste to chtěli nějak doplnit, nějaký nejasnosti, já jsem to teda hodně zrychlíku, protože to téma je hrozně široký. Je to vlastně pro průmyslováky, inženýry. Jo. Takže pokud vám bude stačit, když vám řeknu, nebo to, co jsem vám řekl, a chcete mi důvěřovat, tak vám doporučuji teda 24. A pokud byste chtěli něco vědět o tom nahrávání, co je vhodnější, jak nahrávat, jestli mikrofonem a nebo linkou, ono se to svý odvíjí od toho, v jakým prostoru nahráváte. Daleko lepší pro mě, já doporučuji, pokud chcete mít kvalitní zvuk, z toho izolovaného reproduktoru. Takže asi tak, mě tady něco říká, asi, že mi dochází baterka. Něco, já to zkrátím, kdyby něco, tak pod videjko a když tak já udělám ještě jedno videjko, jak třeba odborníč vám to tam nějak vysvětlím, nebo udělám opravdu nějakou obrázkovou prezentaci, jak to funguje, jak by to mělo fungovat, nebo jak to nefunguje. Jo. Takže tak asi kytaráci, opatrujte se, ať vám to hraje.